Léta páně 1189. vyhlásil papež Řehoř VIII. třetí křižáckou výpravu za znovu dobytí Jeruzaléma. Do krvavého tažení se zapojil i krutý mladík Jan, zrovna propuštěn z žaláře v českých zemích. Výpravy do svaté země byl pln hladu a žízně a v ukrutných bojích ve jménu Ježíše Krista zahynulo mnoho synů a mnoho dcer středověkého světa bylo obtěžkáno. Domů se vrátila jen hrstka bojovníků. Mezi nimi i Jan. Z daleké války přinesl si semínko onoho posvátného tisu, který křesťané na Golgotě po staletí pěstovali a hýčkali. Kde česká země úzkým pruhem mezi Moravou a pruským Slezskem vybíhá, rozkládá se na úpatí Zlaté hory ves zvaná Jamné nad Orlicí. Nelze dál se dostati z ní, neb všechny cesty končí tu. Dva rody, oba stejně vážené, žijí zde. Černohousové a Filipové. Uctívaný strom v malé české vesnici přečkal věky a stojí na svém místě do dnešních dní. Jeho kmen má kouzelnou moc. Prokletý je. Z pokolení na pokolení traduje se, že když o půlnoci dotknete se jeho kůry, stanete se neviditelným. Obec Jamné nad Orlicí byla svědkem takového zázraku. A o něm je náš příběh.